Dobrý večer. Já jsem rád, že se vás tady dneska sešlo tolik, protože jsem tady chtěl připomenout památku osobnosti, která vlastně jako první letěla do vesmíru. Vlastně ten vesmírný prostor otevřela i nám, ostatním lidem. Já bych tu na její počest přečet báseň pro laiku, kterou jsem sám složil. Je to vlastně, já totiž myslím, že ta její úloha je trošinku do dneška nedoceněná, protože si myslím, že ten pes z toho letu za stolik moc neměl, jo. Takže ona to vlastně všechno dělala pro nás ostatní lidi, aby jsme se měli dobře. Já možná ještě, než to začnu číst, tak mě napadlo, že možná bylo dobrý jako vysvětlit trošičku něco, aby se tu básně potom dobře pochopili, jo. Že vlastně oni, když hledali toho psa, co poletí do vesmíru, tak vlastně správně usoudili, že nejvodolnější jsou voříšci, co se to volají po ulicích. Že odchytili v Moskvě několik různých psů a z nich potom po takovým jako složitým výcviku vybrali právě tu laiku. Tak, báseň pro laiku. Ještě napadlo, že možná by ještě stalo za to vysvětlit, že v té básni se objeví jméno Kudrjavka, jo. Což je vlastně původní jméno té laiky, protože oni když ji odchytili, tak ona se jmenovala Kudrjavka. A potom usoudili, že to není vhodné jméno pro kosmonauta, tak jí dali jméno laika. Tak, je to teda báseň pro laiku. Je tam ještě teda, nechci zdržovat, ale je tam vlastně taky ještě jedno jméno, který mě napadá, že to taky moc lidí dneska už nebude vědět, a to je Oleg Gazenko. To byl vlastně v 50. letech Sovětským svazu ředitel kosmického ústavu, který vlastně tu akci s tou laikou měl vlastně pod palcem celou. Jo, tak to jenom říkám, až to budu číst, aby vás to jméno nezaskočilo. Jo. No už tam teďka, jako jsou tam ještě takový pojmy, který by třeba stály za to vysvětlit, ale myslím si, že to jsou takové věci, které tak 80% lidí bude vědět. Jo. Takže to nebudu vysvětlovat, protože těch 20%, co to vědět nebude, tak si myslím, že je dobrý, když to pochopí 80%, to stačí. Mě vždycky ještě je trošku zase líto těch 20%, že bys to zase nic neměli, jo. Takže já to ještě rychle vysvětlím ty zbývající pojmy, jo. Je tam Arbat, což je vlastně ulice v Moskvě, velká ulice, něco jako v Praze je třeba Žitná nebo Ječná, jo. No to je vlastně jedna z ulic, kde ta laika taky pobíhala, jo. Pak tady mám Bajkonur, což je vlastně kosmodrom, odkud startují rakety. To je vlastně ruský, dneska dřív byl sovětský a je na území Kazachstánu. Jo, to vlastně se s tím básně vůbec neříká, to říkám jenom takovou jako zajímavost pro vás, abyste to věděli, jo. Abyste si vlastně odnesli i něco navíc, jo. Báseň pro laiku. Toulala se v moskevských ulicích hledajíc něco k snědku, čmuchajíc na rozích a v popelnicích hledajíc zatoulanou kůstku. Snad někdo slituje se nad psím tulákem a utiší jeho hlad. Snad někdo slituje se nad psím tulákem, je jaro a slunce svítí na Arbat. Bum, prásk, bum, kolize, síť ze zhora padá jak závaží. Bum, prásk, bum, katarze, příčina krize, už toulavého psíka odváží. Kosmické městečko, centrum člověčích dovedností, se tyčí ve stepy jak bájný hrad.
Oleg Gazenko. Jo? To je ten Oleg Gazenko, jak jsem o něm mluvil, jo? Kdybych to nevysvětlil, tak byste teďka neviděli, kdo to je. Oleg Gazenko prochází po místnosti. Je léto. A slunce svítí na Arbat. Kudrjavka není jméno pro kosmonauta. Ticho, Oleg Gazenko musí přemýšlet. Bum, prásk, bum, a bude to laika, kosmonautka. A už se připravuje historický let. Jen psík neví, co má dělat. A očurává auta. Sedni, lehni, vyskoč, teď nebudeš si hrát. Je to výcvik astronauta. Je podzim a listí padá na Arbat. Bum, prásk, bum, a kabina Sputniku míří ke hvězdám, k Marsu, k měsíci. Psík se klepe, sní o svém chodníku. Chtěl by zpátky ke své popelnici. Ale už nikdy nebude mezi odpadky pobíhat. Už nikdy nebude se o kost prát. Už navždy země kouli bude obíhat. Je zima a Sputnik padá na Arbat.